Můžete vidět to auto? Jo, je to vidět všechno. A já jsem vidět? Jo, ty taky. Pojď mě sázam, mávaj ruku. Jo, jdu to. Pojď. Už nám se? No. Ještě pojď na chvilku, kolik půjdeš? Pojď. No. To už nám se říct. To jsi to říkal, vole. Můžu? No? A dobré, pičo, jdeš na to posunu a pojďme. To už zaberem, pojď, zaberem, tak to půjde, pojď. Pojď mě pomoct. Celkově? Ne, ale za to zaber. 3, 2, 3. Hej, ono to jde do piče, Pepo. Co jde do piče? Vážně. Hej, dobré. Počkej. No, počkej. Už to máme, hej. Počkej. Netlač, Filip, netlač. Netlačím. Pust. Dobré? Počkej. To je špičo. No, už je to na boku. Jo? No, ale to už se nechce. Tak já se pomalím. No, podnož to. No? No, však já to. Dobrý. Luxus. Ti to říkám. Ty to nevěří. Pičo, to je mor. No to nechce ani. Ne, nehýbaj si, já fotím. Tak já to ještě nikdy neviděl. To je kvalita. A je cena.